Rádio Kiss Morava vyráží do tvého klubu. Kiss Mise. Třinec, Barčárky, sobota 26. listopadu. Moderátoři Rádia Kiss Morava, největší pecky současných hitparád a hlavně soutěž o prachy na ruku. Třinec, Barčárky, sobota 26. listopadu. Kiss Mise. Mejdan Kiss Mise doporučuje 10 z 8 dotázaných pařmenů. Více na www.kissmorava.cz a na Facebooku Rádia.